Rychle přebíhám a už zase pracuji jinde. Hop! Jdeme, přemysťuju se rychle a jdem zase kombinace kolem a pracuju si hezky. Hop! A běžím jinde, zase dole kombinace, pracuju si a už jdu nahoru a už zase dodělám ho ve stoje. Jedna! Jedna z útery, ne? Pojďme! Jedna, je útok!